Ahoj přátelé, kamarádi, vítejte u našeho dalšího dílu podcastu Maldíkovic na gauči. Maldíkovic na gauči, dneska ze speciálního místa, protože právě se nacházíme v Dubaji. Ano, nesedíme na našem gauči, sedíme tady na tomhle tom krásným dubajským gauči. Dubajským. A jelikož my se právě nacházíme už celý jeden měsíc v Dubaji, tak jsme se rozhodli, že by bylo docela fajn udělat podcast první měsíc v Dubaji, jak to tady je, jak se tady žije. Naše pocity a vlastně všechno okolo. Když se spojí poctivé suroviny a vymazlená chuť, je každé sousto dobrodružství. Pochoutky od mama do myša, exploze chuti v každé lžičce. Ochutnejte na grizzly.cz/mamadomyša. Takže kde začneme, Domčo, vlastně? Kde začneme? Začneme... Já nevím. Kde začneme? Jak se ti tady líbí? Mně se tady líbí, musím říct, moc. Já jsem tady vlastně poprvé, nikdy jsem tady předtím nebyla a vlastně zhruba někdy v období, kdy jsme byli ve Španělsku, tak už jsme přemýšleli nad touhle destinací. To byla vlastně naše žulíková destinace, o které jsme mluvili v našich vlozích z Marbeji. A já od té doby samozřejmě jsem prostě studovala Dubaj, všechny videa jsem měla nakoukaný, takže jsem jakoby měla nějaké očekávání versus tady realita. A jaké je teda očekávání versus realita? A musím říct, že jako jsem moc spokojená, že je to vlastně mnohem lepší. Jako fakt? A v čem je to? Protože třeba, v čem ti to přijde lepší? Třeba zrovna konkrétně příklad jsme se bavili, že když jsme se dívali na mapu, že z jednoho bodu do druhého bodu dojdeme pěšky a najednou, to je hrozně veliký a viděli jsme úplně klikatý cesty, že v podstatě, panebože, tam snad nejsou chodníky. Měli jsme z toho takovej pocit, viď, že tam vlastně, že tady nejsou žádný chodníky a že tady nikdo nechodí. A dokonce nám to i snad někdo říkal, že když chceš se dostat z jedné strany na druhou, že si máš vzít taxík, že prostě se nemá šanci dostat. Takže tohle to třeba je takový první věc, kterou jsme jako naštěstí tady pozitivně můžeme vyvrátit, že ne, že se dá všude dojít pěšky a je to super, milujeme to, protože fakt denně tady nachodíme minimálně zatím 10 kilometrů, tady fakt dáváme skoro každý den. Takže počkej, to je ono, že to, co ti přečelo, očekávám, že se tady teda dá chodit, to je, ne, to, je to hlavní? Ne, to není nebo... to hlavní, ale je to jedno určitě z těch věcí, co mě překvapila příjemně. Překvapilo mě příjemně, že to tady vlastně nepůsobí zas tak orientálně, jak bych čekala v takovéhle destinaci, ale působí to tady prostě, jak kdyby jsme byli třeba v Americe. Což si ale myslím, že ještě se právě odvíjí od toho, že tohle je podcast náš první měsíc v Dubaji, protože my jsme se ještě ani moc nevydali mimo to, kde teďka jsme. Což si myslím, že bude zajímavé potom sledovat druhý měsíc Dubaji, třetí měsíc Dubaji, protože budeme víc zabíhat do, víc rozšiřovat jakoby ty naše křídla a víc objevovat dalších věcí, protože opravdu teďka my za ten první měsíc, si myslím, my jako vůbec nestíháme, jo? Protože my tady vlastně máme děti ve škole, zařizovali jsme školu, co jsme vlastně přijeli, tak jsme zařizovali školu, to byl náš hlavní náplň. Oblítání okolo, zařizování a občas prostě si užít nějakou tady tu atrakci dubajskou, že jo? Takže my v podstatě za ten první měsíc se hodně jsme jako koncentrovaní tady v té Maríně, jsme v Dubaj Marína, což je takový turistický centrum, že to je takový fakt jako evropský, cítíte se, jak kdybyste fakt šli někde po Las Vegas někdy, jestli se cítím, jako že bych šel. No. Nebo Miami Beach. Miami Beach? Miami prostě. Jakože je fakt jako tady, jako je spousta lidí, spousta turistů, takže tady ani jako je to takový... Je to mix kultur prostě, je tady milion lidí a... Jsou tady světoznámý značky, jakoby ať už restaurací, franchise nebo i obchodu, takže není tady jako... Že což je ale docela zajímavý říct takhle do podcastu, protože zatímco tady vždycky lidi přijeli, já si myslím, že to známý, že Dubai Marina a Jumeirah Beach tady u Palmy, že je to, že lidi ví, že to je jakoby to turistické centrum, že tady se toho hodně děje. Ale zatímco tady vždycky lidi přijeli, teď za náma přijela vlastně i televize Prima, která vlastně nepřijeli za náma, ale byli tady a zjistili jsme tady, tak přijeli za náma. A všichni, pak další hosta jsem měl vlastně, který tam měl taky schůzku, a všichni byli ubytováni v centru Dubaje. Jakože, že ti to přijde takový logický Burj Khalifa. Ano. Chci být v centru města, že jo? Takže Burj Khalifa, jdu do centra Dubaje a koukám na Burj Khalifu, ale to je pravda, že my jsme to ještě úplně neprozkoumali, to centrum, ale když to prostě srovnáš,
tak to turistické centrum, ta zábava je prostě tady, v dubajské Maríně. Takže pokud někdy pojedete do Dubaje, tak tady v okolí Dubaj Maríny je to za mě top. Jo. A když to ještě vychytáte a pořídíte si nějaké ubytování takhle s výhledem na pláž, tak v nějakém vysokém mrakodrapu, tak uvidíte i krásně, jako my třeba na tu palmu, na to moře, prostě na ty pláže, a i třeba, když máte nějaký rohový apartmán, tak i do té Maríny. Já musím říct, že to je fakt jako moc pěkný. Jako věřím, že v tom centru budou hezký výhledy na tu Burj Khalifu a na tu fontánu, ale zase jako jsme, co tak jsme to chceš vidět jednou, co jsme tak slyšeli, jako, že tam vlastně v okolí, jako co pak, tam jsou obchody, restaurace, no, jako, ale tam, jakoby nemáš tu možnost nemáš jít na to moře, pláž, vlastně. No, nemáš to moře. Takže já si myslím, že toho, že jsme tady dobře, jo, to ještě zjistíme třeba pokračování, protože my jsme vlastně v tom centru moc nestrávili, ale co ještě tak ne, jako vnímám, tak mám pocit, že tam toho jako moc není co dělat. A teď jsme teda tady. A zatím se nám tady moc líbí. Teď bych chtěl říct trošku rozpor mezi náma, aby to nebylo jenom růžový. Teďka Domča mluvila, jak se jí tady líbí, všechno jí překvapilo, je z toho úplně hotová. Domča, jak Alenka v říši divu, že jo, tady ještě ty obchody, znáte Domču, takže tak, jak vidí v obchodě, jak dubajsky, tak je úplně vystřelená z trenek, že? Takže dokážeš si představit, jak Domča je tady spokojená. Já to mám na takový sinusoidě zatím, jo, je první měsíc a mám sinusoidu. No, to je pravda. Domča může potvrdit, že já prostě někdy tu sinusoidu mám dole a říkám si, jo, tak já nevím, já bych radši šel prostě po té portugalský pláži, jo, která má 20 kilometrů, ty vlny tam velký bijou, krásný písek, prostě tady nějaký kameny v moři, prostě víš, jakože tohle já hodně jsem cítil v tom Portugalsku, že mi to tam přišlo strašně nádherný, ty pláže a tohle, prostě ta procházka okolo moře, víš, a tohle. Občas mám tady tu sinusoidu dole, protože tady ty pláže jsou, není jich tady tolik. Zatímco jsme, jo, my jsme ještě to je první měsíc v Dubaji. Ještě jsme se nerozjeli jakoby do stran, protože určitě budou nějaké velké pláže mimo město. A zatímco jsme ve městě, tak tady je pár public beach. A když je ta beach public, tak je tam hodně lidí. Takže jako to není takový ten pocit, že jsi po Portugalsku sám po pláži. A když chceš jakoby na lepší pláž nebo mít větší jako vibe a větší feeling, tak musíš jít na placenou pláž, což jsou nějaký beach kluby. Což ale to už jsem se začínal užívat, takže tam je to většinou vystřelila ta sinusoida zase nahoru. Že ty beach kluby se mi tady docela líbí, že je to takový dobrý feeling, jo, většinou je tam nějaký vstup, ale ten vstup ve většině beach klubů si můžete projíst. Takže oni jako jenom chtějí, aby tam nešel někdo, kdo tam nic neutratí, takže tam je minimální útrata v podstatě vstup. Takže vstup je v podstatě minimální útrata, takže vy tam jdete, projíte to a jdete. A uvědomuji si, že jsme vlastně chodili do, nebyl to sice jako oficiálně beach club, ale byla to beach restaurace, tam jsme si taky brali lehátka. Za ty lehátka jsme museli zaplatit, taky to nebyly úplně nejmenší peníze. O které mluvíš vůbec? Marbella. Jo, to mluvíš o jiném městě. No. Že tam jsme taky jakoby chodili. Ale Marbe nemusíš do bičku, tam si lehneš no to, vedle na pláž, no to, na tu stejnou. No to sice jo, ale stejně jsme chodili na ty lehátka, protože jsme chtěli mít přístup toho jídla v té restauraci. No a ale, takže jsme v podstatě stejný klubík. Ale tam jako si můžeš vybrat. Tady jsou někde ty privátní beach kluby na pláži, na která není přístup na public. Takže ty třeba jestli nějaká pěkná pláž, tak může být celá privátní a vy se tam nedostanete. To je pravda. Jako public. Takže to jsou zatím jenom takový první moje postřehy, že já občas tu sinusoidu ještě někdy mám dole, někdy mám nahoře. Nahoře jsem jim třeba měl, že jakože užívám si to, jo? Nechci, aby to znělo to. Já jenom chci říct, že nejsem úplně vystřelený jak Domča. Užívám si to, jako za ten měsíc úplně super, ale jenom moje mozek přemýšlí dlouhodobě, jak to bude vypadat. Jo? Jestli za tři měsíce budeme se cítit stejně, fakt nevím, jo. Protože jestli tady nám nedojde ta zábava, nebo já nevím prostě, jo? Já nevím, tak já si myslím, že dokážu být jako happy všude. Jo, to jo, jakože samozřejmě o tom se vůbec nebavíme. Chceme to zhodnotit, akorát víš, jako... No, to jasně. Já bych tady nebyl nešťastný, jo, kdyby tady... No, jasně, ale jako víš, že si nevím, že si myslím, že tady je toho pořád, sám to víš, že tady těch aktivit opravdu strašně moc. A ještě jsme ani tu třetinu, ano. Ani jako... Jsme vůbec nestihli. Ano. A už teď si říkáme, tyjo, my to jako nestihneme podle mě za ty tři měsíce. A to je ta sinusoida, kterou mám nahoře, že tady je toho strašně co dělat. To je zase třeba, když to srovnám zpět s tím portugalském, tak tam je pěkný, že si jdu po té pláži, ale jestli mě už nebaví chodit každý den po pláži, což vás taky může omrzet, a tak tam jako ty zábavy třeba na tom jihu Portugalska úplně moc není. Tam je jeden nějaký park, že, co si pamatuju.
No, to Portugalsko na to vyžití zase tak úplně zase takový nebylo, extra vyžití tam nebylo. A teda jo. Musím říct, že ani co se jako gastronomie týče, mě vůbec... To je další věc, tomu se ještě dostaneme v té Dubaji. A tady právě to vyžití je extrém, takže my jsme tady jeden měsíc a vůbec nestíháme. A už máme strach, že ty 3 měsíce budou málo a už jako v koutku si říkáme, tyjo, tak nebudem tady dýl, nebo já nevím, nebo co budem dělat. Protože tady je toho tolik, oni tady mají tolik zábavy, že se to nedá, ani ten mozek to nedokáže pobrat, jo. Že to je jak takový velký zábavní park, no, bych to asi, abych jo, tomu jo, asi řekl. Jo, přesně tak. Je tady teda samozřejmě hodně aktivit, jako my se zajímáme jako rodina o aktivity samozřejmě i s dětmi, takže je tady toho opravdu hodně. Těžko říct, kdybychom byli jako sami pár, kdybychom byli bez dětí. Tak jsme se užívali ještě víc, ne? No, jako jo, asi bychom zase chodili do těch skypoolů a takovýhle, no, jasně, ale jakože víš, že třeba tyhle různý atrakce... To jsme ještě ani nebyli. Jsme nebyli, no. Jsme ani nebyli ve skypoolu, tady jsou ty skypooly prostě v těch mrakodrapech na střechách s obrovským výhledem a zase to, v tom máte prostě různý věci. Jako já ani nedokážu pobrat, co všechno se tady jako dá dělat. Teďka zrovna o víkendu jedeme do Abu Dhabi, konečně roztáhneme trošku křídílka, jedeme do Abu Dhabi, my jsme hodně na ty zábavní parky a tam je zábavní park Warner Bros. Vedle toho hnedka je zábavní park Ferrari World a hned vedle toho je Sea World, takže vy můžete do všech parků zároveň v podstatě. Jo. Takže jdeme to zčeknout. Je tam ještě nějaký akvapark. Vlastně i to velký akvárium. To prostě. Velký Ježíši, akvárium tady je toho tolik. Být, no. Je tady toho fakt hodně. Jakože když to není v Dubaji, tak je to v Abu Dhabi, který je prostě hodinu z Dubaje autem. Takže je tady toho, a to jsme vůbec ještě ani nebyli v poušti, jako člověk. Ještě jsme ani nebyli v poušti. Ještě tady samozřejmě je taková super atrakce, hnedka za městem prostě nádherná poušť a tam je toho spoustu, co dělat, jezdit po dunách, prostě různý večeře, tam pikniky, různý jezera, tam je to Love Lake, yeah. Moon Lake, prostě yeah. To jsou věci, které... To je milé věci, co... Vůbec nevím, kdy my, to my na Instagramu sledujeme ty dubajské Instagramy a už nás ten algoritmus zná, takže nám to tam furt dává a my si s Domčou každý den furt posíláme. Ježiš, tady ještě musíme. A já už mám seznam, asi 200 míst, kam musíme ještě jet a ten se neustále zvětšuje. Jo, no. Takže jako v tomhle, to, co jsem se bál, že vlastně lidi nám i říkali dopředu, že jako co tady budeme dělat tak dlouho a tohle, že nás to bude nudit, jenže, tak absolutně vůbec ne. Jenže to je právě ono, že většina lidí Dubaj zná jenom z toho, že jedou do hotelu a jsou v podstatě v tom rezortu. Možná ví Burj Khalifu, možná ví Burj Al Arab, to je tak jako podívaný čumenda, ale jakoby neví tady tyhle ty všechny aktivity. Já jsem to jako neviděla u žádného influencera, co byl v Dubaji. Že no, proto jsme tady my a my jsme o tom mluvili, ano. Protože my tady vlastně žijeme, že jo, my tady chodíme do školy, my tady pracujeme, každý den není pro nás vlastně... Jezdíme jak... tady autem. To je ono. My tady máme auto a proto vlastně žijeme jinak. Ano. A proto můžeme to poznávat jakoby víc. Což je hustý. My přátelé prostě jsme přijeli do Dubaje a hnedka jsme si počili auto a začali jsme jezdit na 7proudové dálnici. Jakože úplně chill, ne? Lidi nám psali, že jsme úplně blází a říkali, ty vole, je to, no mají řídíš, ne? Tak jako jeden... A jeden den to trvalo, co jsme byli hodně nervózní, jako byli jsme úplně vypleskaný a hned druhý, ale druhý den jsme řídili už, jak kdyby jsme tady byli domácí. A dneska, jak jsme jeli do školy, Domča zrovna řídila, tak ona řídila, je tady úplně pirát silnic, úplně, vole. 7., 4., 3., vole, už pomalu i na ně troubí, jak byla na to naštvaná, prostě tady jezdí jak pirát silnic. To je fakt hustý, člověče. Za chvíli na ně ještě budu nějaký arabský slova křičet. Takže to je drsný, no. Takže pojďme to vzít teda více do hloubky, ať nemluvíme jenom o atrakcích. Pojďme to vzít více do hloubky, ať nemluvíme jenom o atrakcích. Zmínila jsi jídlo. Ano, gastronomie. Další věc, čeho jsme tady absolutně nadšení, jo? Jídlo. To je jakože úlet. Kolik tady toho je? To je fakt jako hodně. Tady prostě ten výběr je tak neskutečný. A jak všechno je jako kvalitní. A co nás nejvíc nadchlo, jo, jsou ty jejich aplikace. Protože my i v Česku vlastně používáme Rohlík, my jsme zvyklí tady na tohle, ale... Ale nepoužíváme do náškou službu. Nepoužíváme do náškou jídlo, dáme jídlo, nebo co to bylo? Nebo oni se jmenou jinak? No, Foodora, jsou nějaký takový... Foodora, Bolt, tak tohle Volty vůbec nepoužíváme, protože my jsme za Prahou a ta nám nic nejezdí. Takže my to vlastně ani nepoužíváme. Nám to nemůžou dovést. No, což nechápu, protože to je kousek, tady jezdí delší trasy k nám. Než kdyby jeli z Prahy k nám, že? No. Tak nechápu, proč to nefunguje. Ale tady ty aplikace jsou absolutně úlet, jo? Vy si tam prostě vyberete,
Za prvé, jaký chcete jídlo? Já nevím, jak to funguje v těch českých, protože nejsme na to zvyklí, ale tam vyberete si mexickou, tajskou, jo, jakoukoliv kuchyni. Tam taky. Ale my si vybíráme, je tam healthy? To nevím, no. Protože my si vybíráme healthy. Tam je první sekce, jmenuje se healthy food. A my, jak jsme teďka v tom našem životním stylu, že se snažíme prostě žít zdravě a tohle a cvičit, tak healthy food je pro nás absolutní základ. A s tím jsme třeba měli problém i, nechci říct, že byl problém ve Španělsku, ale tam, když jdeš do restaurace, tak většinou jíš pracovárny. A že by tam byly nějaký zdravý restaurace úplně. Zdraví si tam taky nebyly. Moc nevybavuju. Si musíš nakoupit a uvařit zdravě. Ale v té nepamatuju si, že by tam byl nějaký jako přímo zdravý restaurace. Tak jako když si dáš nějaký mořský plody a to, tak jako jo, dá se vybrat, ale tady se nám i líbí v tom, že tady vlastně je rovnou i započítaný makra a kalorie vám to ukáže za tu porci. Takže pro někoho, kdo si to třeba fakt zapisuje, ještě jako to občas dělám já, tak pro mě je to úplně skvělý. Není to teda každá restaurace v té sekci healthy, ale je jich tam poměrně dost a jako obrovský výběr. Já jsem to ještě ani nedojela nikdy dolů. Je to úplně brutální. Ne, nikdy. Ne. Je to úplně brutální. Dáte si healthy, máte tam, já nevím, možná 50. No, já jsem healthy restaurací, co vám sem dováží, ještě jsme ani všechny nevyzkoušeli. Jak říkám, jsou tam napsaný makra na tom, živiny, kalorie, to, co my potřebujeme prostě vědět a jsem z toho úplně nadšený. Ty jídla jsou neskuteční, nejsou drahý ani. Já teď ani nevím, teď to asi nebudu vytahovat. My máme v plánu natočit i o tomhle na Hero vlastně kompletně o těch cenách. Tam chceme i otestovat, vlastně Domča chce otestovat nákup v Česku, když udělá přesně nějaký nákupní košík a nákup tady, když ano. Udělá. A chceme tam taky ukázat ty aplikace a všechno, kolik tady stojí. Ale fakt to není drahé. Jakože není to drahé. Na to, jak je to dobrý, je to fakt dobrý, zdravý a není to drahý. Takže my jsme si mysleli, že tady budeme zdravě vařit jako většinou, ale zatím jsme ještě nevařili, protože je to úplně super. Máte to hned za dveřma, všechny aplikace super, je to zdravý, a tím, chutný, že, levný. Tím, že jsme ubytovaný na Airbnb, tak ne úplně všechny mají vždycky dobré vybavení té kuchyně. Tady jsou nějaký nože, které jsou úplně kinklaj, viď? Takže jakoby nechce se mi tady tolik vařit, protože to třeba tady není pro mě dostatečně dovybavená ta kuchyň. A zároveň tady máme prostě tady tu možnost těch zdravých jídel, takže to je úplně skvělý. A jako cokoliv, už jsem třeba i s tama objednala donaty, že děti chtěli donaty, tak jsem objednala box se 6 prostě donatama, je tady do luterie, ale to jsme ještě nebyli, protože takovýhle prasárny teď nejíme, ale prostě jako fakt je to skvělý a tohle nás tady baví. A i teda venku, když jdeme ven si sednout do restaurace, tak zatím jsme nešlápli vedle, že? Nemusíme tady hledat, jako většinou hledáme na Google a recenze a tohle. Tady většinou, když jdete, kouknete, jestli je tam aspoň dost lidí, sednete, tak je to vždycky top. Takže, a tady je tolik, my jsme teď v té Marině, tady, já jsem tam, myslím, četl plakát 200 restaurací jenom v té Marině, na té promenádě, jenom na té promenádě. Prostě, takže jako, to je úplně úlet. Dobrý, tak jo, to jsme řekli jídlo. Co dalšího bychom vlastně tady zmínili? Jo, co nás tady, co jsme jako věděli, já jsem to měl nastudovaný, ale překvapuje mě to, že to jako fakt tak cítíme. Kriminalita. Aha. Tady v Dubaji, respektive aspoň v těch místech, kde se pohybujeme my, je kriminalita blízká nule. Tady prostě se vám z největší pravděpodobností jako nemůže nic stát, jo? Mm-hmm. Tady já jsem fakt viděl na internetu videa, kdy lidi jedou autem do fitka, vezmou klíče, dají ho na auto, jdou si zacvičit. Je to Rolls Royce třeba, jo. Pak jdou zpátky, vezmou si klíček a odjedou. Tady se prostě nekrade, tady se nepřipadává. Tady tím, jak je to jakoby hodně hlídané, jak jsou tady ty kamery a všechno, tak samozřejmě těžko říct, jak moc to může zasávat do soukromí, ale má to ty své výhody, že prostě ta kriminalita je tady fakt prostě, cítíte se tady strašně bezpečně. Mm-hmm. Jakože strašně bezpečně. My s dětmi jsme šli v noci, někdy pozdě, a jakože bych se cítil bál vůbec. A já tady hlavně chodím třeba i večer na procházky kolem té Maríny. A vůbec se nebojíš, že? A fakt jako vůbec. Je teda jako tím, že je tady, mi přijde, že všichni docela ty, nevím, jestli jako vyloženě tady tak jako národnost, nebo jestli jako ty, to jsou ty turisti, ale docela to tady žije i jako dlouho. Jo, jo. Že prostě fakt jdete a pořád jsou lidi venku, takže kor na té Maríně, když jdu, tak tam prostě se vůbec nebojím, jako a to si jdu prostě v 10 večer zaběhat pomalu. A úplně pohoda, takže jako v tom je to super. To musím říct, že to zase musíme srovnat s tím Marbeje. Musíme srovnat s tou Marbeou, protože tam si pamatuju, že my jsme večer ven nechodili. A to bylo z důvodu, co nám tam říkali lidi,
co tam zažili lidi, co tam jakoby žili, a samozřejmě i ze statistik, co já sleduju, jakoby ty kriminální indexy jako v těch různých městech, tak Marbella má hodně vysoký. Takže my jsme prostě, a v noci jste tam se jako, báli jste se. Báli jsme se prostě jít v noci, takže my jsme si najeli na režim, že jsme vlastně v noci moc ven nechodili. A když jo, tak jenom do toho přístavku a zpátky. Jo, chodili jsme jakoby blízko do nějakých divných uliček, už ne. No, ale my jsme na to jako lidi zvyklí. Vlastně i když v Praze bydlí, tak jste taky zvyklí, že prostě nějakým parkem v noci ve dvě ráno nepůjdete. Člověk je zvyklý být jako ostražitej. A tady prostě jako fakt nemusíš být vůbec ostražitej. Já jsem viděl lidi, že prostě běží na pláž, vezmou mobil, hodí ho do písku, vezmou klíče, hodí ho do písku a skočí do moře. Tohle, kdyby se stalo ve Valencii, tak už ani ten mobil, ani klíče tam nejsou, protože tam nás zrovna ukradli ve Valencii. Jo. To jsme se na 5 vteřin šli vykoupat do moře a ukradli nám kabelku prostě. Ani se tohle je skvělý. Jako. Tohle je úplně tohle brutus. Musím říct, že jít prostě na pláž, ještě v nějakém beachclubu, tak tam to je jasný úplně. A neřešit to, jestli můžeme jít celá rodina se vykoupat a musíme sebou tahat telefony a tohle, to je jako super. Toho jsem si všiml, že ty už i necháváš ty kabelky prostě tam pohozený a jdeš pryč. Mm. Jakože tohle je nesrovnatelný pocit, ten jsem zatím neměl ještě v žádný zemi, kde jsem kdy byl. A na Instagramu, nevím, jestli to teda vyskakuje i na někoho jiného, ale na mě to teď teda ten algoritmus nahazuje, tak jsem viděla i, jako jak někdo si třeba nechá v kavárně telefon a jak okamžitě prostě vyběhne někdo, ať už člověk, jako co tam sedí, nebo nějaký prostě tam číšník a běží, tak já už jsem to viděla i v reálu. Už jsem to viděla že odešel pán a prostě tam zapomněl telefon a hned prostě za ním běžel, šel mu to dát, takže... Tohle je super, no. Obzvlášť, když máte děti a rodinu, tak se o to hodně zajímáte. Já nevím, jestli vám třeba ze školy neunese někdo dítě, že jo, to se taky děje v nějakých těch zemích třetího světa, že prostě vám unesou dítě. No, tak jako děje se to i ve škole, jsou různý výstrahy, takže, že nějaký úchylové lákají děti. No, takže tady z pohledu jako rodiče tenhle strach absolutně jde na nulu, jako to je, tohle tady máme hodně rádi. A celkově, i co se bezpečnosti týče, tak naše děti vlastně jsou ve škole, kde budou mít i plavání a bude to i Málinka mít poprvé plavání. Málinka samozřejmě plavat ještě jako neumí. My samozřejmě posraný hnedka, ne, takže my úplně vyděšený. Já ji nebudu hlídat. A když jsem se tam na to ptala jakoby jedný čišky, tak mi řekla, prosím tě, vůbec se toho jako neboj. Tady prostě, jestli něco jako kvůli bezpečnosti, tak oni prostě dělají maximum. Tam jsou 3 lidi v té vodě a fakt je kontrol a ještě ke všemu jsou jako ve vodě, kde ty děti stačí a tak. A celkově říkala, že i vlastně, až tady bude trošku větší vlhkost a teplota, takže tady se každý den měří teplota a vlhkost a ve chvíli, kdy oni si myslí, že už je to možný, že by třeba někdo mohl při sportu venku na hřišti skolabovat, tak prostě venku se nesportuje a je to prostě... To mě právě zajímá, kdy tohle období nastane, protože to je třeba ta z těch negativnějších stránek, že v létě je tady strašný vedro a my ještě to nemáme zažitý. My jsme tady teďka začátek února a teď je počasí super, úplně dokonalý, prostě teplíčko, kraťásky, tričko, nepotíš se, jako seš úplně cajk. A budeme vnímat, jak ta teplota se bude měnit a možná se bude měnit názor, těžko říct, ale zatím je teplota super, takže zatím máme na to dobrý názor. Stejně i kdyby jsme tady byli díl, tak v létě bychom tady nikdy nebyli. To bychom buď byli doma, v Praze, nebo cestovali, nebo v Chorvatsku, jo? Ale v tom létě stejně nikdy plán nebyl. Záleží teda ale, kdy začne ta teplota. Já si myslím, že to začne v květnu. Já myslím, že možná v dubnu. Už myslím, že v dubnu. Tak možná, jo, ne. Uvidíme to. Kdyby to začalo až třeba ke konci května, tak to nevadí. To budeme updateovat. Ale hlavně třeba, pamatuješ si, já teda nevím, jako ty 40, jo, jako to občas proběhlo i v Praze teda, takže pokud to nebude k 50, tak ty 40 ještě možná, už jsme zvyklí i v Chorvatsku třeba kolikrát bylo vedro, ale tu vlhkost tu máme zase zažitou, jak jsme byli na Floridě. A tady no není. Teď ne, ale ona přijde. A tady teď vůbec není vlhkost. Teď vůbec, no. Tom taky mě lidi říkají, že tady vůbec ne. Teď ne. Jsme jako fakt teď vychytali jako super období a fakt je tady strašně příjemně. A co teda jsme pochopili, tak teď ještě není úplně jako sezóna. Jakože nám říkali, že tady je největší sezóna říjen, listopad, prosinec. Teď? Hmm. Takže dalo by se říct, že tady asi není tolik lidí, já nevím. Nepřijde mi to nějak strašný, no. V tom molu samozřejmě. A kdy tam byla raketa na Burj Khalifě. Tam jo, tak to je Burj Khalifa, no, ale... Mimochodem ty moly, přátelé, to je úlet. To jste se asi viděli v našich vlozích, jak tam
máte vlastně, jdete si zaližovat do molu, nebo zabruslit do molu, do akvária prostě do molu. Jako zajímavý, jako že to, jak to tady mají. No. Jako první měsíc jsme fakt to ještě vypleskli, jak vidíte. Ale chtěli jsme se tady takhle i uložit v podstatě, jak jsme na to koukali. Co dalšího bys tady řekla k té Dubaji? Co tady třeba nás překvapilo, že jsme řekli, že to je na prd? Mně takový detaily, jo, zatím jako většinou, jo. Třeba mě vadí, že tady jezdí ty koloběžky pitomí. To mě třeba vadí, protože my jsme tady v té maríně, tady je promenáda a tady jezdí ty koloběžky, jak jsou i v Praze, ty Lime nebo co, abych to vyhodil všechno, to je hrozné. No, ty lidi neumí chodit nebo co. Počkej. To teď mluvíš jako za sebe, za člověka, který už je v nějaký životní fázi a rád si projde a ví, že je to zdravý pohyb a jsi rodič, takže jsi samozřejmě vystresovaný, aby ta koloběžka nesrazila nějaký dítě. Ale kdyby ti bylo 20 a chtěl bys se dostat zboru a dobroje, tak se budeš tím volat radšenej tady jezdit. Ale co bych chtěl, jediný, co, jakože mě nevadí, že na tom jezdí. Mě vadí, že na té promenádě jsou přímo dva pruhy. Jeden pruh je pro chodce, druhý pruh je pro ty na té koloběžce. Kdyby to dodržovali, neřeklo ani slovo, ale oni jezdí doleva, doprava, prostě jedou přes lidi. Už několikrát se srazilo, že prostě srazili naše děti. Někteří jezdí rychle, oni tam mají i rychlost, že 15 km/h. Někteří jedou i fakt jako 40, někdo tam prosviští a říkám, ty vole, to může někoho zabít. Jako. Ty koloběžky mě úplně tady vytáčí, protože bez nich by tahle marina byla top, protože tam vyjdeš, děti tam můžou běhat, prostě víš. Teďka na ně pořád musíš dát pozor. Jako když jdeme s nima, tak jsem samozřejmě nervózní. Ty koloběžky mě úplně vytáčí. To je jedna věc. A druhá věc, co mě vytáčí, je to troubení. Ale už jsem se na to zvykl. Oni hodně troubí, jo? Tady jako by... furt troubí. Taky. Ale mě prostě vadí, když prostě on troubí, mě uši mi z toho bolí. Hmm. Furt troubí. A kdyby aspoň troubili, když je nějaký problém, jo? Nebo něco. Ale oni troubí, když je třeba zácpa, tam je 100 aut a všichni jedou pomaličku, jo? Protože nejde nic jiného dělat. Je to zacpaný. Tak oni na sebe troubí ještě. Jakože já nevím, aby to někdo uspíšil, nebo... Ale já jsem jako už zažila, že na mě i zatroubil, aby mi jako pokynul, že můžu třeba jet. A ne jako, jako že ne jako naštvaně. Jako pozitivně. Ne, my jsme na sebe koukali z toho okna a já dělala tohle, on dělal tohle a pak nakonec na mě zatroubil, jakože ne, fakt jeď, takže... Jakože oni prostě rádi troubí, no. No, tak to jsou zatím jenom takový malý věci, jako co... Ale to jsou spíš... takový blbosti. Taky tebe něco, co tě jako překvapilo, že jsi řekla... Nic? Ty jsi jenom happy? Jako co mě překvapilo jako negativně? Asi ne, čověče. Nic, jo. Takže ty jsi se taková happy. Já uvidíme update druhý měsíci třeba, přátelé. Co tady ještě teda, aby jsme probrali o tý... I jsou milí tady lidi. Jsou milí. Myť? Tu angličtinu musíme, přátelé, probrat. Jo. To je další výhoda Dubaje. Jenom angličtina. Zase se budeme bavit o tom, kde se pohybujeme my. Možná to dál tak není, ale... Jenom angličtina. Ani se na vás nesnaží mluvit někdo jinak. Všichni jenom anglicky. I vlastně ty nápisy tady jsou všude anglicky. Ano. Všechno se řeší anglicky. Jakože nikdo na vás nezačne mluvit jinak. Když to zase srovnáme se Špáněm, tak jste přišli za někým prostě i do restaurace, a pozdravili. A my hned. Hello, tohle a on zase. No prostě začali jste mluvit anglicky a oni vám odpovídali španělsky. I když uměli anglicky, bylo vidět, že rozumí, stejně vám odpovídali španělsky, aby vás asi nasrali, nebo ne. No, prostě jsem vás tak pyšný o ten jazyk. To je, nevím, no. Ale tady teda výhoda, že je ta angličtina všude, což je super. To jo, to je super. Ze školy jsme strašně nadšený. Mm-hmm. To vám tady řeknu jedno insight. Jeden teaser na naše Hero, kde budeme vysticený probírat. Herohero.co/Meldíkovic. Tam bude vlastně opravdu, půjdeme do hloubky s těma cenama, budeme dělat i různý testy a všechno, tak se tam můžete za náma podívat. Točíme tam vlastně i videa navíc, vlogy navíc, více z toho zákulisí, jo, co úplně se na to YouTube nevleze, nebo je to moc soukromý, jo, tak určitě se za náma přijdete, pokud chcete tu naši cestu sledovat více. A kde jsem byl? Škola. Cena. Jo, škola. Řekli byste, že škola v Dubaji, britská, je levnější než v Praze? No. To je vtipný, že? Jsme v Dubaji, máte takový pocit, že tady je prostě všechno drahý a škola je levnější než v tu, kterou jsme platili v Praze. Ano. A to o 50%, jako dvakrát levnější, jako úplně úlet. A kvalita je na stejné úrovni, to britská škola prostě. Ano. A říkám, cože? Jakože cože? Vlastně třeba to plavání tam zase nemají.
Tak v Praze není plavání, když je zima, že jo? Tady to je otevřený bazén. No. To by museli mít nějaký krytej tam. No, takže to nás taky překvapilo, což vlastně obecně s těma cenama, což se dozvíte teda víc i tam, že v té Dubaji se dá žít i docela levně. Mm-hmm. Ono se to nezdá, ale tady fakt dole máme kebab za 50 korun prostě. Kdybyste chtěli žít tady levně, tak to jde. Samozřejmě Dubaj vás trošku strhává. Tady ty atrakce a ty zábavy a všechno, a beach kluby, obchodáky. Strašně vás to strhává, takže zatím tady jako ten náš životní, ty naše životní náklady se zvýšily, řekl bych asi dvojnásobně. Možná, co? Ale to je první měsíc asi, ale jo. Tak jako je to taky proto, že když jsme v Česku, tak tolik aktivit jakoby mimo, mimo neděláme. To je tím, že jsme tady první měsíc a všechno zkoušíme a všechno jezdíme. Já si myslím, že kdyby se tady ten život ustálil, ano, tak to nebude zase takový rozdíl. Taky si myslím, no. A to se bavíme o našem životním stylu. Když někdo nepotřebuje tady ty zábavy a tohle, tak tady se dá žít podle mě fakt jako levně. Hmm. Taky si myslím, no. Tak tady se dá i jako je tady spousta all you can eat restaurací za nějakou poměrně malou částku nebo branče a takovýhle. Jako fakt jsem viděla za 39 dirhamů nějakou úplně nějaký úplně obrovský jako branč, že se fakt nažereš na půl dne. Jako spousta takových věcí a určitě i těch zábav. Metro tady je, takže dopravovat se tady dá metrem, nebo teda je to nadzemka. To my jsme vlastně ještě ani neskoušeli, my jsme tady autem. Tím, že máme to auto a dětský sedačky v něm, tak jakoby jezdíme tím autem. Což je docela vtipný, co jsi říkal, že jsme si vlastně pořídili Teslu, půjčili Teslu. A tady je vlastně jeden z nejlevnější nafta, že? Nebo, jo, tohle je jedna ze zemí, kde seženete úplně nejlevnější naftu. A nevíš, kolik tady stojí? Ty nekoukala jsem, no. Musím si půjčili Teslu. Já do toho testu na Hero, co se těch cen týče, tak to chci právě zjistit. Takže až pojedu kolem benzíky, tak to musím vyfotit. Ale jako no, jako měla by to tady, jako všichni se nám vysmáli, no, jako známí, že ty, takže se pořídíte v takovémhle městě prostě Teslu. Kde... Ale Tesla je ještě levnější, ano. Protože supercharger, nevím, jestli to je tím, že oni to mají zaplacené, ale my superchargerujeme zadarmo. A pak, když jste vlastně v hotelu nějakým, tak se taky dobí, ten hotel vám taky dobije. Takže my jsme vlastně neplatili za elektriku na Teslu nic. Je to tak? No ne, no. A teď přemýšlím, co víš? Jako, co... Ne, no, jako neplatili nebo platili? Jako, že neplatili. Neplatili jsme. A co když jsem měla? Teď přemýšlím. To by tě nepustilo? Nebo ne? Já nevím, jak to funguje. Já nevím, jak vypadají... Malinko? Malý. Malinko, co pak? Můžeme to natočit? Co je? Co potřebuješ? Dala jsem... Já jsem ti tam přinesla malinka, tác miliony papánic. Ty už to všechno snědla. Tak si běž něco vzít honem. Tak se něco šuplíku, jo? Máš ráda Dubaj? Jo. Jo. Děti jsou tady zatím moc spokojené. Ano. Oni jsou jako my, oni jsou prostě taky dobrodružní a rádi tak objevují nová místa. Moc spokojení jsou. Takže zatím první měsíc vypadá dobrý, jsem zvědavý, kam nás to jako zavane. Jako jo, no. Co pak, Mary? Vezmeme to ještě z té druhé stránky, Nomčo, co ti tady v Dubaji chybí? Chybí ti tady něco? Hmm. Něco ti musí chybět? Jako takhle, chybí mi, asi budeš smát, že to je úplná hovadina, ale jako je to věc, kterou si tady můžu pořídit, jo, kdybych tady žila. Ale chybí mi můj vysavač. Vysavač? Můj Dyson mi chybí. A to je problém si teda koupit vysavač tady? Tady no není. Taky tady... prodávají vysavače, no, samozřejmě, Dyson tady mají, ale ne, já ho nemám tady na tom bytě. Ježiši, Domču, já jsem tam, co ti chybí v Dubaji, ne, co tady můžeš koupit v obchodě taky, jako... Hele, nevím, jako... Zatím jako všechno dobrý. A Domča je strašně nadšená, jako... To... Jako asi bych našla jako potom, kdybych tady žila bůh ví kolik let, tak asi bych pak našla nějaký třeba potraviny, po kterých by se mi stýskalo. Vím, že mi lidi říkali, že si sem potom vozí uzeniny český, jako co? Salámy. Někdo, a my že... nejíme takový věci. Ale my takový věci nejíme, takže mě tohle třeba zase tak chybět nebude. Co jsem si říkala, že možná mi bude chybět, že si nedám je slanina, ale přátelé, oni tady prodávají hovězí slaninu. Všimáte si, že když já se zeptám Domči, co jí tady chybí, tak první se jí napadne jídlo. Že prostě a Domči, jídlo a vysavač. Protože já jsem vysavač na jídlo. Krása. No já nevím, tak co jiného by mi chcete tady slyšet, mělo chybět? Chcete slyšet náš vtipný příběh, který jsme vlastně, který asi nebyl ve vlogu ani ukázaný?
My, jak jsme byli ubytovaní, první týden jsme byli ubytováni v hotelu, tam u Rixosu, tam je Rixos a Sonder, to je v jedné budově. Tam jsme byli ubytováni v apartmánu. První hotel, než jsme si vlastně našli takhle a mrakodrap na další dobu. Tak jsme si ubytovali a my jsme tam byli asi před Silvestrem. Mm-hmm. A tak jsme pak jako šli spinkat a začala nám tam dunit hudba. Jo, jakože fakt jako digina prostě. Až do pěti do rána, nebo nevím, do kdy hráli, což byste řekli, jakože v Dubaji jsou takový party, tak tam tady na tý beach, jo. Tak prostě tam hrálo. A říkali jsme si, hele, to bude asi Silvestr. To je dobrý, to už to bude prostě Silvestr. To je to k tomu, jako Silvestr, už je den před Silvestrem, tak asi pařeje sobota, jo, to bude silvestrovská party, to je v pohodě. Tak pak byl Silvestr, že jo. Ten byl ještě horší. Ten byl ještě horší, protože venku postavili prostě další diginu, prostě úplně tam dunilo, úplně ty okna se málem vyskly. A my jsme zrovna byli prostě v patře asi v nějakým druhým, nebo v kolikátým, prostě fakt nízko. A to je taky velký, tak možná by to bylo lepší tam nahoře, ale fakt to tak dunělo, jako že vážně jste se pomalu úplně nadzvedávali v té posteli. To jako nechápu, jak děti mohly spát. No, ale abych to teda dal tomu pointu, tomu příběhu, tak Silvestr skončil, bylo prvního. A asi byla ještě nějaká afterparty, že jo? Asi byla ještě nějaká afterparty, prostě nemohli jsme spát, dunilo nám tam jako prase. No a pak bylo druhýho, třetího, čtvrtýho, pátýho, hrálo to každý den. A my, takže jo, tam, tak to asi nebylo k tomu Silvestru. Tam si, přátelé, takový tip, dejte si pozor, jestli půjdete do Sonderu vedle Rixosu. Nebo i do Rixosu, dejte, no, ten Sonder měl tu digenu dole. To bylo dole, to byl ten vstup, pamatuješ si to? Jo, takhle. To je ona. A myslíš si, že v tom Rixosu, že by to nebylo slyšet? Ne, to bylo tím, že jsme byli nad tím. Dejte si pozor, jestli půjdete do prvního nebo druhého patra, nevyspíte se, jo? Takže radši výš, jo. Doporučuji výš, samozřejmě je to i mnohem hezčí jako výhled, takže... Což bychom mohli hodit další tip nějaký, že na dovolenou asi super, to ty zácpy přežijete, ale... Tak... No vlastně my jsme říkali, že bychom to možná nějaký dali, ale... Tady je jedna ulice, kde jsou strašný zácpy. Jinak je to v pohodě tady, jo? My jak jsme teďka, nemáme žádný zácpy, nezažíváme nic, prostě jedem kam chcem, úplně pohoda. Ale jak jsme byli předtím, tak to se jmenuje JBR Beach a tam je jenom jedna ulice, jakoby sjezd na to a každý večer, možná už od odpoledne až do noci, tam je prostě strašná kolona. Hmm. Takže my, když jsme přiletěli, to bylo strašné. Tak my jsme vlastně rychle dojeli k té JBR Beach a pak už jsme viděli jenom na navigaci, že máme hotel 100 metrů. A těch 100 metrů jsme v té koloně jeli snad 3/4 hodiny. To bylo strašný. A super, říkám, ty vole. Jsme úplně vyřízený prostě po tom letu. Už jsme jako chtěli být prostě ubytovaní. Ty děti tam spaly v autě. No ježíš, to bylo šílený opravdu. Úplně jsme to nechápali. A říkali jsme si, že to třeba taky souvisí s tím Silvestrem nebo něco. No vůbec, tam každý den to vidíme jenom tam. Jinak všude je volno, ale na tu JBR Beach, to je vlastně ta nejznámější pláž tady, tak tam je furt prostě večer, no, kolona. Odpoledne večer. Takže to je takový typ. A to pozor, to my jsme přiletěli ve dvě ráno. No, ve dvě ráno vlastně a byla tam zácpa. Protože tam jsou party, že jo? No. No. Což je nějaký další tip, bys tady hodila? Další tip? Tip bych hodila asi takovej, že nekupujte si v Dubai Mallu akvárium. Mně to za ty to prachy nepřišlo. Myslela jsem si, že teda uvidíme něco fakt, co není vidět, jakoby normálně, když se běžně procházíte prostě tím obchoďákem a vidíte to akvárium, tak je tam potom jakoby místo před tou páskou, který tam můžete projít. Plus samozřejmě, jo, je tam ještě, tam byly nějaký jiný zvířata, tam taková jako mini zoo uvnitř a podobně. Ale teda to akvárium, to jsem si říkala, úplně vyhozený prachy. Ne, to bylo tím, že ono to bylo fakt s tím zoo, protože tam je akvárium a vy pak jdete ještě, tam je i zoo v tom obchodňáku. I tučňáci tam byli prostě, tučňáci. Jako i s tou zoo to stálo za to, ale ale pokud chcete vidět jenom to akvárium, a tak to nemá smysl, protože vy vidíte to akvárium z toho obchodňáku, tam má takovou velkou zeď. Ano. Kde jsou všechny ty ryby a tam lidi stáli u toho a koukali na to a my jsme si říkali, proč nejdou dovnitř, proč to musí být super a vy vlastně jdete jenom za roh a jdete jenom tím tunelem a to všechno, protože to je to velký akvárium, to je ono. Ano. Takže to, ale to ono, těším se do Abu Dhabi, tam by mělo být fakt. Tam by mělo být nějaký brutální, tam já nevím, jak vysoký teda to může být, ale to je nějaký nový, ne? Je to nějaký novější. Já to vůbec nevím. Já myslím, že jo, že to je jenom pár let jakoby nový. Tady je všechno, takže... ale pár let. Takže to si myslím, že by mělo být lepší. No, uvidíme. Oblečení jsme neprobrali. To je zajímavé. Ano.
Ale ještě než zajdu k obrečení, ještě jsem vám chtěl říct, že strašně se těšíme do akvaparku, tady do Atlantisu. Mm-hmm. Tady je hotel Atlantis a měl by to být největší akvapark možná i na světě, nevím, teď nevím. To nevím. Ale strašně dobře, tam se taky strašně těšíme. Ježíš, tady je toho prostě tolik, že já ani nevím, na co se vám jenom těšit. No, ale pojďme teda k oblečení. Oblečení jsme si mysleli, taky jsme byli takový jako... jsme si mysleli, že to bude víc konzervativní, že budu muset nosit kalhoty i do obchodu třeba, nebo tohle, delší trička, takže náš první týden vypadal tak, že já chodil do obchodáku s dlouhýma kalhotama, Domča chodila celá, měla dlouhý rukávy, dlouhý kalhoty. Tak jsem si přes sebe dávala pašmínu, aby náhodou prostě, nevím, výstřih jsem neměla. Ale pak jsem šla po té ulici a koukáš a tam holka v minisukni, v minikraťáskách. Pak pupíky vidím pupíky všude. Venku, prsa. Žabky prostě u chlapů, kraťasy, toto, košilky havajský. Tak si říkám, aha, tak tady to asi bude trošku otevřenější. Takže vlastně, co se týče oblečení, tak vůbec neřešíme. Vůbec neřešíme. To vlastně... Vůbec, no. Jednou vlastně v Atlantisu po mně chtěli dlouhý kalhoty, protože to byla Nobel restaurace. To byla ta Nobu. To chtěli po mně dlouhý kalhoty. Ale v obchodě, venku, v obchoděcích... A to jsme, myslím, slyšeli, že ani tady, do toho mólu nemůžeš, viď? Jsem někde slyšela předtím, to bylo asi dřív. A v restauracích tady na Marině na JBR, tady na Marině na JBR Beach, tady všude v restauracích, v kraťasích jsem vždycky, žádný nikdy problém. A jsou tam milion lidí v kraťasích. Mm-hmm. Jo, takže s tímhle vlastně jsme byli překvapeni, že to oblečení je tady cak. Jo. Jakoby zna na náš evropský zvyk. A já oblíka. Jakoby z pohledu ženy, když už jsem si teda vzala něco, co bylo mírně odhalující, tak jako jo, schytávala jsem asi víc pohledů. Měla z pohledy? Ale ne jako nasraný. Ne, že bych jako... A co jsi vzala? Je pohorš... No třeba sportovní podprsenku a uplý kraťa asi jako na... Jako do mólu? Ne... Na tom, na Marině. Já jsem z toho byla nervózní, ty jsi mi taky říkal, to jdeš takhle. A já, ne, mám ještě přes sebe košily. Ale ty tam každá chodí v sportovní podpisence. No, teď už jsem to viděla, ale jak jsem vešla, tak úplně jsem měla pocit, že na mě každý kouká. A nebyl to ten tvůj pocit, protože možná. Já mám pocit, že právě, že vůbec ani nekoukají. Já právě si pamatuju, že kdyby to bylo v nějaký jiný zemi, tak jako je to výraznější. A že tady to jako nevnímám, až právě, že když vidím nějakou holku, která je hodně odhalená, tak se jí dívám, jako jestli někdo tady nesoudí nebo něco. Ne, a mně přijde, jak kdyby to neřešili vůbec. Absolutně vůbec. No, tak teď si řekla absolutně vůbec a před chvíli si řekla pohledy. Ale já říkám, že to nebyly to jako... To tvůj pocit. Já říkám, že to nebyly negativní pohledy, jako zahal se ty jedna nestudo, ale jakože ty jo... Kozy. Ježiši, jakože, že prostě viděli holku s výstřihem, tak se prostě podívali a já jsem ten pohled zachytila. A předtím samozřejmě jsem tady chodila zahalená. A to zahalená, se ti nestane, tak ne. Když jdeš v Praze? No že samozřejmě, že jo. Samozřejmě, že se mi to stane i v Praze, ale nevím, úplně jsem z toho byla vyplašená a pak jsem po každých co 5 metrů jsem viděla přesně holku nějakou v kraťasech, ve sportovní podprsence, jak tady běží. Říkám, aha, tak na to prdím prostě. Fakt se to tady neřeší, dokonce i v těch obchodech, tam jsou kolikrát tak, ale tak vyzývavý oblečení, jakože úplně jsem šokovaná, že se tohle prodává v Dubaji, jakože fakt jsem si říká, že tohle tady ani nebude v těch obchodech. A když jsem se pak ptala té prodavačky, říkám, jako já jsem si myslela, že to tady bude trošku striktnější. A ona, ne vůbec, to už dávno, prostě tady je to kolikrát jak v Las Vegas, když jdete večer, právě jako na tom JBR, kde jsou ty party, tak tam, že jo, ty holky prostě chodí... více odhalené, sexy. Takže jo, neřeší se to tady. No. Takže přátelé, tohle jsou naše vlastně první pocity z Dubaje, první měsíc, co tady vlastně žijem. Samozřejmě měli jsme z toho taky strach, že jo, ale řekli jsme si, že strach nula. A jsme tady a žijeme prostě, cítíme zase, že žijeme. Žijeme vlastně zase každý den, což je vlastně na tom to nejlepší, ta cesta mi přijde. Mm-hmm. To dobrodružství vlastně, co zažíváme. Ať už to tady dopadne nebo nedopadne, tak je to nejlépe strávený čas prostě takhle spolu jako rodina, takhle dobrodružně podnikat různé věci. Jsem z toho úplně nadšenej. Uvidíme, jak to teda dopadne. Co ještě bych chtěl říct, je, že my vlastně, kdyby to tady v Dubaji vyšlo, tak my jako počítáme z Dubaji, že ona je takovej super cestovní hub, mm-hmm. Jo. Že ono by to nebylo jenom o tom být v Dubaji, ale tím, jak Dubaj je fakt jako takový cestovní hub do té Asie, jo, Indonésie a tohle, tak tady se v podstatě dají podnikat
skoro prodloužený víkendy na Maledivy, jo, prodloužený víkend na Seychely, Mauritius, jo, Indonésie, i to Thajsko, prostě, Thajsko, že odsud je to všechno takhle blízko, víš? To je že, super, no. Že tohle se nám strašně líbí, že to z té Evropy se podniká hůř, že musíte strašně daleko, takže proto jsme to ani nikdy jako rodina nepodnikli, ale tady, kdyby jsme nějakou dobu byli, tak můžeme právě poznávat i tady tuhle část toho světa, která je hodně zajímavá. Že? A je teda fakt, že jsme to původně měli v plánu, až budou mít děti prázdniny, tak jsme chtěli letět na Maledivy, ale nakonec jsme si řekli, že prostě jsme tady toho ještě nestihli ani tu třetinu, tak jsme si řekli, že ne, že tohle necháme případně na nějaké budoucí příště. A já si teda myslím, že to tak dopadne. Já si myslím, že tady minimálně je takhle ten čtvrt rok jeden každý rok strávíme. Je tady moc příjemný počasí a... Uvidíme. Tohle je první měsíc a nikdo neví, jak ještě to bude se to může zvrtnout. A jako většinou se vždycky nadšená z začátku, tak uvidíme, jestli to nadšení bude přetrvávat. To právě bude... Jsme ještě neřekli, vlastně, takže že jsme sledujte... dostali i pokutu. Ano, dostali jsme pokutu, no, za účko, ale tak to je v pohodě, to se dalo čekat. Tak přátelé, my tady máme asi ještě 71 dotazů na život v Dubaji, jak se tady žije, právě ty různé ceny a ty další vlastně věci, které lidi zajímají, vlastně do větší hloubky a většího detailu tady teďka čtu. Tak to nám lidi pokládali na Hero Hero, takže my jsme jim slibili, že uděláme speciál na Hero Hero, kde zodpovíme tady tyhle dotazy o Dubaji. A myslím si, že je to velice zajímavé a jdeme tady více do hloubky a větší soukromí tady se zase řeší, takže pokud vás zajímá speciál ještě tady k Dubaji, tak už právě teď je na herohero.co/Meldíkovic tenhle speciál pokračování vlastně tohohle podcastu. Tak jo, přátelé, děkujeme, že jste nás dneska poslouchali, doufáme, že se vám dnešní podcast líbil, že jste se něco dozvěděli. A uvidíme se určitě ve vlozích, protože budeme dále vlogovat, takže ve vlozích na YouTube. Uvidíme se určitě v updateu tady na podcastu druhý měsíc, jak se tady žije. A uvidíme se určitě s některýma z vás i na Hero Hero, pokud vás zajímá více obsahu od nás. Tak jo, mějte se hezky a mějte se hezky. A ještě jednou se mějte hezky. Ahoj. Ahoj, jsou tam kamoši z Hero? Odpovědi na vaše dotazy ohledně Dubaje. Myslím, 6 nebo 7 let starý domy, teď stojí 200. Ale ve Španělsku bychom taky nekupovali dům u moře, protože tam se vykrádají ty domy. Cítíte se v Dubaji lepší jako v Marbeje? Jak je to s daněma, pokud se v Dubaji rozhodnete žít? To je zajímavé, super otázka, protože absolutní úlet. Jak je to s náklady? Stejné jako ve Španělsku nebo vyšší? Co se týká bydlení nebo jídla školného? Když si zajdeš do hodně dobrý restaurace, tak naše rodina se nají tady, že máme trošku času na sebe. Pracujeme tady víc. Protože tady pracujeme víc. Makáme tady víc než v Česku normálně. A motivuje mě to. Já bych uvítala, abyste začali mluvit o konkrétních cenách. Ten nájem vám můžeme říct rovnou. Nájem tohodle, kde jsme teď, že ani už je šťastný, že ho skandujou, když jde do třídy. Prej Anakin, Anakin, že ho skandujou, když jde do třídy. Ty děti mi přijde, že jsou tady strašně hodný. Jo. Na to nejsme zvyklí, jako když, co jsme řešili v té Praze. Kolik stojí v Dubaji vypůjčení auta? Korun? No. Český? Ano. A jaký auto? Lambo tady rozhodně půjčíš levněji než v Česku. Než v Česku. No jasně. Stačí, si v Česku zažádáte na úřadě o mezinárodní řidiče, jak dostanete takovej... Podle mě lidi, co říkají, že to tady drahý, tady vlastně podle mě ani nebyly. Takže na to pozor. Tak normálně jdete po ulici a týpek za váma smetákem. Když někdo chce hejtovat Dubaj, tak vždycky řekne přírodu. Mě by zajímalo, kde je Prenky, alebo s kým. Barčo, jsi přesně my před pár lety. Chorvatsko, Španělsko, Dubaj pro vás. Co je větší srdcovka? Nějaké téma pro nás holky, co služby, vlasy, nechty. Jsem z oboru, tak mě to zajímá. Jak to chodí všude jinde? Ceny, prostředí a tedy. Domčo, je to tvoje. 600 korun. Jsi už moc agresivní v obhajování Dubaje. Uznej objektivně, že to tady trošku chybí. Prostě a chybět nám bude.